nazdárek lidičky, vítáme další videa v Minecraftu, tak si ukážem, jak postavit loď. Zdraví i vás, kamarád. Takže asi můžeme jít na to, nebudeme tady se udržovat. Takže půjdeme sem. Je to docela lehká loď. To. Takže jdeme na to. Je vždycky dřevěná přece ta loď. Je to tak. Takže. Takže uděláme si to. První tak. Tak. A dám sluníčko. Tak. Bude dlouřejší. Bude chodit to se rychle tak. Několik bloků jsem vám zapomněl. 1, 2, 3, 5, 6, asi 9 nebo 10. Počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže dáme 10 bloků, ještě jeden. 10 bloků, jo? 10 bloků. Už by to stačilo. Takhle. Byla speciální. Takhle menší. To nepůjde. Nebude vypadat jako nějaká loď pořádná. Pořádnou loď. Chcete pořádnou přece, že jo? Chcete nějakou nubovskou loď. Jako nuby. Takhle. Takhle, uděláme to nějak, já nevím. Jo, takhle, to by mohlo jít. Počkej, asi. No to nějak tak, počkej. Tak. Počkej. To jsme se nějak spletli. Počkej, bylo to tak. Počkej, to je. Je dobře takhle. Lidičky. Můžete si to taky postavit. Jo, dejte like hlavně a odběr. A dejte třeba 1 milion lajků. Potom můžeme natočit, jak postavit hotel. Třeba hotel.
Nebo auto. To je jedno. Jak vy chcete. Můžete napsat. Takhle. Takhle. Počkej, ne. Co to? Já spletu. Nikdy. Takhle. Tak. Počkej. Můžem tady ještě. Nevím, jestli to pořádno, ale mělo by to stačit. Dívej, takhle to vypadá. Nezapomeňte. Hele, a dívejte. Uvidíte. Uděláme to tak. Protože potom uvidíte. Tady budou schody. Tak se nebojte. To je zadník. Tak asi udělám to tak. Tak. Takže, jak to bylo? Takže, uděláme teď. Tu celou džuli, jak mají piráti. Tak, aspoň tak. Tak si vezmeme. Uděláme jako, ne jako normální loď, jako líšky. Normální. No, co je? No, vezmeme si tu bílou. To taky zase neumím, ale zkusím to aspoň. To vytrénuju. Takhle. Takhle. Tak. Jsem to nejdlouhé. Ne? Nějak? Co myslím? Počkej. Je, ono prší. Tady máš vždycky prší. To nastavil. No taky to bude. Nebo já vím. Takový přehnaný. A hlavně nedávejte like dolů. To by nebylo nemožné. Teď aspoň nahoru. To se mi líbilo. Taková pořádná loď. Počkej. Já to tady zbořím jednou. Protože takový, nevím, jak jsem by to řekl. Tak. A nezapomeňte dát like, odběr a zvonek. Jo, to jsem říkal. Vlaška. Nemusíš mít teď tady kopat, jo? A nebo jí ve hodně kopání. To bude teďka ideál. Dělej tam Jdi do ruky. Já jsem fotbalista. Jdi do ruky. A dělej. Takhle. Dobře. Děláme to? Já jsem fotbalista, dobře. Používat to tak baseballist. Kdybyste se lidi ptali, tak mi telefonuje přes videohovor. Teď tady hučí vítr. Dobrá, ne?
Počkej. To je nějaký. Něco nevím, furt. Takhle. No, můžeme dát. Takhle. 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 No. Po asi 14. patře jsem konečně doma. Fuj. To nevadí. Je to zákazník. Já se jdu na to. Co na co? Na měru. Nenamluva. Tak dál. Au. Mami. Takže udělám takličky. A hlavně ten like, jo. Já jsem tam nic nedával. Já vím, já jsem trochu na peníze, ale já vám taky dám like. Já už všem dávám like, třeba na profíky, nebo já nevím. Na všechny videa, skoro jaký koukám, tak Ale nic pouštět, jo? dávám like prostě. Já jsem takovej. Potom ty koukání. Přece lidičky, oni mají takhle nějak. Oni to mají, až by mohli řídit, víš? Tak myslím, lidičky. Takhle, takhle, takhle. Teď si vezmeme tohle. Je to zeď, nevím, jak to říkat tady. Zeď. Takhle, třeba to, že tady řídíš. Tam řídíš, víš? Jak? Sluničky. Mňam, mňam. Z tebe nespadly přesně. Mám to když tak tady. By to vypadalo aspoň. Takhle. Takhle to vypadá. Zatím to takhle vypadá. Ale máme, já se to doma nevzít nemůžu. Tak se uklidni. Nebavíš, že když se to dobereš. Nebo počkej, ta lidičky. Je, jsem to mám to. Hele, tak si ukážem to správné. Já vím, že to tady tak bude vchod. Musím udělat nějak. To je jedno, kolik vykopáme, jak to chcete. To mít to je. Takhle. Vykopáme. Tak. Nevím, na co jsem si dal tenhle blok. Jsem nevěděl, co se ho mám vzít. A radši jsem se ho vzal, tak to je jedno. Ale nemusíte podle jako mě barvu, můžete i tu a to nevadí. Tak můžete i kamenové, mě to je jedno, to podle vás, ale nejlepší je to. Nejlepší je to takové. Tak to je jedno z těch.
Nevím, co dělám za blbost, ale tak. Torky uděláme taky. No to tak. Torky. Takže počkej se chvíli. Já dojem ten burger a nechcem tebe. Takhle. Tady bude právě že ten poklad, víš? Takhle bude ten poklad. No to by... Ne. Takhle půjdete. Akorát Máma vyslání promiň za ten zvuk, můj kamera tady furt brmlá tam furt. No. Ale to se mluvit. Tak. Ještě taky tak. Budete. A ještě budete. Počkejte. Počkejte, lidičky.